Pudminka ma specyfikę. Taka to mam rad. Piwiska są nalożone, musimy jeść. Jechamy. Ty vole, to jako, tohle bude fajn. Jo. Nechám, jo. Tohle bude pěkný. Krkonoše, a.k.a. Klouže, že? Jo, se tady takový ledově řeší. Ty vole, tady to nechceš už moc napálit, dražší. Ty vole, jinačí chodníček, tak to je zdár. Chodníček v manuálu. Díky.
Tady se nám zaběhnu to, vole. Houby. Ani hovno. Nebudu brzdit. Radši. Díky. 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 Hustý. Co bude to na nás? Covid? Neznám. Ajajaj, Sněžka a.k.a. Ježíš, to v Čechách nejde, vole. To je to. No jako rozporádilo se to dobře, vole. Cyklu mi tady ráfet, vole, v jednom místě. Ty vole, jako... Na předním kole. Víš, no tak víš, co to skákal tam ty, přes tu džuru? No. Tak já jsem to potáhl, ale úplně jsem jako... Zadej dostal takovou bumbu, ty vole. Jako, no nedoletěl jsem krátkej, to, vole, nedoletěl jsem se, jako ne úplně pomoc, ale nestačilo to prostě.